Ale budeme se vaše chování je zcela nepatřičné, slečno Ačevalová. Kdo myslíte, že jste? Že nám tu rozkazujete? Tak nám přece odpovězte. Já prostě nesnáším zprávy, jsem z nich nervózní. Až příliš nervózní. Co pak nevidíte, že jediný, čeho dosáhnou vysíláním takových zpráv, je, že jen lidem znechutí jídlo? A navíc, přátelé, je prokázáno ve studii, kterou dělali odborníci ve státech, že když někdo nejí v klidu, pak je mu celou noc špatně a běhá mezi koupelnou a postelí sem a tam sem a tam sem a tam sem a tam. Víte to? To nepřeju nikomu z vás. Nezdá se vám, že jste dost neomalená. Bernardo, prosím tě, uklidni se. Děti má na starosti slečna Ačevalová. A když myslíš, že je sledování těchto programů pro ně nevhodné, tak já ji v tom podpořím. Počkej, to se nesmím dívat na ten recitál. Rozhodněte, slečno. Recitál, to určitě bude zase ta hudba, která rve člověku uši a písně jsou strašně vulgární. Tak to teda ne, tato. To naprosto souhlasím. No tak, o jakou skupinu jde? Odpadlíci. Tak. Ty může poslouchat, jsou dobří. Mám pravdu? Tak to je všechno, děti. Víte, už jsem vás rozdělila. Vy už jste to snědli? Jo. Děti, musíte to jíst pomaleji. Nebo vám bude zle? Stejně mi bude zle, je toho málo. Nemáte tam ještě trochu jídla? Tady, vemte si to moje. Ne, Sančo, ne, ty musíš přece jíst. Já si taky. Vždyť mají hlad, co mám dělat? A co vy, sestro, vy už jste něco jedla? Já přece nemám hlad. Sančo, ne, jenom mě vzala ta kačora. Nic teď nepolknu. No, to věřím, sestra, to věřím. Natalino, proč nepřijde kačora? Co, už nás nemá ráda? To ne, ale musela si teď odejít vyřídit nějaké záležitosti. No jo, ale kde teď je? To nevím, ale jistě se má dobře. Protože kačora je hodná holka. A Bůh vždycky nevinné ochrání. Jako Pelusu, který byl 4 roky v base za to, že štípnul stereo. Přitom nic neštípnul. Doufám, že ten fousáč všechno ze zhora sleduje. Sančo, tak nemluv, prosím. Vždyť ten nahoře nemůže sledovat úplně všechno. Ale nakonec to zařídí správně. No právě. Ale proč to jednou nezařídil hned na začátku, co? No, slyšel si ho. Rouhači. Rouhat se nesmíš. A buďte všichni hodní, nebo vás zítra nechám zametat až ke kurníku, rozumíte? A končíme. Děti, je čas končit a utíkat do postele. A než půjdeme spát a usneme, co uděláme? Pomodlíme se. Hele, ano, pomodlíme se. Jsem hrozně zvědavá, co nám Pierina připravila. Nedělej si iluze, teta Bernarda s ní byla v kuchyni a tak to jistě bude obzvlášť nekalorické. Ty mi vyčítáš, že musíte jíst zdravě? Bruno, už přišly ty stroje z Itálie? Ne, zatím ne, ale potvrdili mi, že odešli ze Ženevy a dorazí sem někdy příští týden. A kdy asi budeme moci začít s výrobou? Za měsíc, za dva. Tak to už jistě víš, co teď uděláš s personálem, že? Musíš vyhodit hodně lidí? No, to nezáleží jen na mě, ale i na situaci, která se potom vyvine. Ale radši o tom u stolu nemluvme. Jste pro? Ano. Ano, drahušku, dovedu si představit, jak musíš být unavený. Jo, to jsi jsem. Výborný podnikatel. Vy dva jste vážně krásný pár. Opravdu, teto? Jo. A víte, že se velice podobáte evropské šlechtě? Vážně? Fakt, ona vypadá jako Max. Max, šílený Max, to si chtěl říct? Přestaň s tím, Josefino. Nelíbí se mi, když se bratrovi posmíváš. Ty jistě myslíš Maximu Soregietovou, viď, zlatíčko? Tak. Jo. Díky, Lautaro. Ne, ty jsi mnohem hezčí než Maxima. Ty jí závidět nemusíš, to mi můžeš věřit. Už vám chybějí jenom prsteny a potom malá intimní párty. A pak datum. Na to se zeptej raději svého synovce. No jistě. No, vlastně jsme o tom ještě moc nepřemýšleli, viď? Přemýšleli? Vlastně jo, jistě, ale nikdy jsme nestanovili datum. Je to tak? A co ty, Rosario? No, ty máš kluka? Přestaň, proč se nedíváš na recital, ha? Ne, to nevadí. Nemám přítele. Tak jo, ale pana nejsi, víš? Josefino, už jsem ti mockrát řekla, že se mi nelíbí, když takhle mluvíš. Zvlášť s tím, koho by si směl vážit. Kdy bude hlavní chod? Hmm.
Eleno, Angelo. Ale ne, já jsem přece Silvan. Ano, proti tomu světlu jsem tě hned nepoznal. Jo, jasně. Právě jsem zavřela. Všechno jsem uklidila a mířím domů. Jo, vždyť už je pozdě, správně. Vy tu máte fotky. Mm-hmm. To je Kačura, ne? Jo. Tohle jsou její fotky, vidíš? A... Vidíš, jak je hezká? Že je krásná. Ale má krásné oči. A tady je ve škole. A... Moc jí to sluší. Tady je. Na koni. No jo, na koni. Na tom koni to moc sluší. A tady má pojízdný stánek a prodává kávu. Že je to tak? No vida. Vždycky jí to sluší. Tak jako vám, ne? Ne, drahušku, no to by tady pěkně dopadla. Ne, ne, i když by to bylo lepší. Kdyby nebyla tak hezká a příjemná, neměla by ty potíže. Ale no tak to neříkejte, Francisco. No tak, vy jste přece silný muž, ne? Jenomže teď už je noc a já bych chtěl vědět, kde je moje holčička. Na jakém místě a jestli nemá hlad a... Tak a už se vám sem veze náš hlavní chod. Boccato de cardinale. Kalamáry v omáčce. Skvěle. Cože kalamáry? Říkala jsem, že chci lehké jídlo. Tohle je lehké, signoro Bernardo, prosím. Děláte si ze mě legraci. Ne, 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 mamma mia, to bych si netroufla. To vám přisahám, signoro Bernardo. Holka, to ty vždycky jíš takhle? Hltá jak vězeň. Viděl jsem dokument. Nehltám jako vězeň. Jím takhle, protože v mé zemi by bylo urážkou kuchaře nechat na talíři, nebo se v jídle jen tak nimrat. V jaké zemi? Jste Uruguayka? Jo, samozřejmě. Vy jste nebyli v kolonii v Corombo, v Montevideu a... Mnohokrát, ve východní části. Prosím, tak jste viděli, jak tam jedí vzdělaní lidé? Doktore? Ano? Dovolíte? Jsem vyšetřovatel Ledesma. Jak vám můžu pomoct? Zajímá mě vaše pacientka, co měla srážku s policejním vozem. Neměla u sebe žádné doklady. Ano, já si na ní vzpomínám, byla v šoku. Jaký? Její stav je dost vážný, byl to velice silný náraz. Dostane se z toho, anebo ne? V zásadě ano. Uvidíme, jak rychle se dá dohromady. Vy jste ji ještě neidentifikovali? Ne, zatím nám nikdo neohlásil zmizení osoby s podobným popisem, takže... pořád nevíme, kdo to je. No, ona totiž může každou chvíli nabít vědomí. A pak nám sama řekne, kdo je. To doufám. Josefo, jdu se zeptat, jestli nepotřebuješ s něčím pomoc. Třeba s nějakými úkoly do školy. Ne, už všechno mám, vidíš? Zítra určitě přinesu 3 jedničky z jednoho předmětu. No tak tedy jak myslíš? Ale zítra začneme pořádně. Ukážeš mi svoje sešity ze všech předmětů, abych věděla, co se učíš. Cože? Sešity. Poznámky. Huso, na střední škole už sešity nemáme. Tak. Poslyš, drahoušku, v Uruguay se i na střední škole používají sešity a u vás jistě taky. A neříkej mi, huso, nejsem tvoje kamarádka. Já ty puberťačce ukážu tanec, až se jí z toho bude točit hlava. Jdeme. Lautaro, to jsem já, můžu dál? Jo, jen pojď. Ty se učíš? Jo, to trochu, Literaturu? Jo. Tak to je dobře. Ano, ale moc to nechápu. Ne? Ukaž, podívám se. Eugenio Cambaceres? Bez cíle. Víš, je to na mě trochu moc složitý. To snad nebude tak hrozný. Já ti kousek přečtu. Když Andrés zanechal svého černého pesimismu, který ho zžíral kvůli licoměrnosti moderních lidských ničitelů, pohroužil Přinesla svého ducha... Přinesla jsem mléko, Lautaro. Děkuju, Piero. Jen čtí, moc ráda poslouchám, když někdo předčítá. Dobře. Pohroužil svého ducha do všeobjímající nicoty,
nových doktrín šálícími ho smutnými Ty zkušenostmi. Jsi hůř než já a to moc číst neumím. To bude tím, že mám unavený oči z toho cestování, víte? Aha, sí. A přiletěla z Marsu nebo z Měsíce? Děti už šly spát? Myslím, že ano, ale Josefína zřejmě ještě sleduje ten recital. No to určitě, o čem by zítra mluvila ve škole? O matematice, určitě ne. Ne. A ještě něco, chci vám říct, že se mi ta slavná psycholožka vůbec nelíbí. A kromě toho mi její životopis je velmi podezřelý. Prosím tě, Bernardo, nech toho. Ne, Bruno, já s tím nechci začínat. Jen říkám, co si myslím. A zdá se mi, že ta ženská vůbec neodpovídá těm předloženým dokladům. Chlapče, pro boha, je to tak střeštěná a obyčejná ženská. Vidíš, jak se strojí? To je hrozné. A kromě toho to asi nemá v hlavě v pořádku. A Berny, proč tohle říkáš? Co pak vy jste neviděli, jakou způsobila scénu u večeře jen kvůli televiznímu programu? Ha? Tak co? A pak ta její divná teorie, že Urugvajci se předspávají jídlem. Jo, je divná, to musím uznat, ale podle mě ten dnešní večer můžu vysvětlit. No, tak to jsem zvědavá, co řekneš. Je to její strategie. A jaká strategie? O, a nechtěj mi namluvit, že se chová bláznivě, aby pobavila děti. Ne, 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 ne. Ne, věř mi, něco na tom bude. Slečna Ačovalová je zřejmě zkušená profesionálka a proto určitě zvolila tu nejlepší metodu, jak získat děti tím, že je napodobuje. No ne? Jo, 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 je to možné. No, snad je to možné, ale ne, nepřesvědčil jsi mě. Nevěřím tomu. Já myslím, že ne. No, uvidíme, jak to dopadne. Jo. No, děti, jsem už hrozně unavená, tak půjdu domů. Pa, Bernardo. Pa, zadíčko, pa. Ahoj, zítra. Ahoj. Na dohled jen vyschlá země a kolem zvuk buráce jícího. Lautaro? No tak probuď se. Vždyť si tu začal chrápat jako medvěd grizzly. Usnul si tady, honem si sundej ty brýle. A pojď se lehnout. Postel bude lepší, ne? Ukáž, v posteli se přeci spí líp než u stolu, ne? Díky. Jedna. Druhá. A naschle. Miláčku, tak jsme tu konečně sami. Jo, Bernarda je moc hodná, ale někdy to poněkud přehání. Jsi unavený? Ano, jsem unavený, ale ne za stolik. Natřeš mě krémem? Co, zase ta alergie? Jo, hrozně mě svědí záda, mohl bys mě potrbat. Je to lepší? Jo, je to lepší než každý krém. Tohle je lék, po kterém tě alergie přejde hned. Tak to nechci. Sábado al fin terminé de estudiar, te propongo un hermoso plan que no dejes sin repasar. Las canciones, el baile, comer algo en la calle y después, por supuesto, amar. Sirve un concierto u otro que se parezca, está bien para sus canciones me hacen llorar y si alguna le pido y ella canta conmigo. Už dost. Už dost, už dost. Musím jim dát o sobě vědět. Jsem to ale hloupá, vždyť mám rozahrýn mobil. Ne, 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 on je snad vybitej, nebo co? Tak. Já už vím, co.
Neplač, muž. Ty teď musíš být silný jako nikdy. A věřit. Rozumíš? Poslyš, Kačora se objeví. Možná, že se nám teď jenom nemůže ozvat. Třeba je ve složité situaci, víš? Hermáno, Hermáno, tak věř mi. Musíš teď být moc trpělivý. Každou chvíli se ti může ozvat. To ti přísám, Přibo. Dobrý den, tady Hermán. Nejsem teď doma. Zanechte po zaznění signálu svůj vzkaz. Děkuji. Zdejšího šéfa. To by tu měl mít telefon. Kde asi je? A, tady. Tak. To ti pomůže. Hm? Ach, miláčku. Je to dobrý krém. Mám ho od dermatologa, víš? Myslíš? Mm-hmm. Když to začne svědět, už krábla se k smrti. Je to fakt hrozné. Myslím, že ho mám v pokoji. Asi bude tady. Tady? Jo, tam bude. Já můžu počkat do zítřka. Ne, to v žádném případě. To by ses v noci moc nevyspala, ne? Asi? Asi ne. Podivné. Co? Telefon, víš? Nechal jsem ho na posteli, když jsem šel dolů. Určitě byl tady. Víš to jistě? Jsem si naprosto jistý, byl tady. A kdo by ti ho tady vzal? Lautaro, Josefína, pořád mi z pokoje berou nějaké věci. Asi ho začnu zamykat. Ach, tak se nezlob, je to maličkost. Půjčili si telefon, no a co? To jo, dneska je to telefon, zítra to bude peněženka. Josefína je klidně schopná vzít mi i peníze. Lida, tak tady. Tak tohle je on. Počkej. Miláčku, počkej chvilku. Teď dávej pozor, jo? Jo. Víš, pokoj té slečny a Čavalové je dost blízko tvého. A co? Nebo snad žárlíš? Prosím tě, dobře víš, že není můj typ. Já nemám rád tlusťošky. Tlusťošky? Ty se ty mám přece od Rosario. Určitě. Vždyť přece víš, že miluju jenom tebe a tvoje tělo. A já zase strašně miluju tvoje polibky. Asi bychom s tím měli něco udělat. Co tomu říkáš? Ano, a co máš na mysli? Co bys řekl? Teď ještě tohle. Teď si to tady spolu rozdaj. Počkej chviličku, jo? Hned jsem zpátky. Kam chceš jít? Ne, fakt musíš. Jo, musím, víš, musím si odskočit, to se nedá prostě nic dělat. No, tak utíkej. Už on jde sem. Vrať se brzy. Velký barák, velký boháč a ruce si neumije čuně. Můžu vědět, co to tady provádíš? Nezlob se, ale nezaklepal si. Já jsem se tě na něco ptal. Nic, zkoušel jsem naladit vysílačku, abych něco zjistil o Kačoře. Hele, to vypni, co pak se zbláznil? Ale já se chci jenom zjistit. Co pak nevíš, že napojit se na policejní frekvenci je trestné, ihned to vypni. Ale tati... Nebo chceš, aby tě taky zavřeli? Jako bych neměl dost starostí s dcerou. Dobře. 276, slyšíte centrálu? Tak jak chceš, já... Ne, počkej ještě chvíli. Jen si kousek poslechneme. Hmm,
Tak pomohlo to trochu? Jo. Jo? Jo, ohromně. Bylo to strašný. Kopřivka je děsná, lásko. Už jsem to nemohla vydržet, lásko. Vidíš? Kolik bereš za masáž? No, to bude dost drahý. Hrozně drahý. Ale záleží hlavně na klientce. Pro tebe to třeba udělám úplně zadarmo. Souhlasíš s tím? Hm? To by nebylo správné. Proč ne? Ty nevíš proč? Ne. Mám totiž problém. Jaký problém? No s penězi. Ale jdi ty. Budu se ti muset odvděčit nějak jinak. Tak to vypadá na parádní malér. Miláčku? Co je? No tak, co je? Ten hluk. Jaký hluk? Nic neslyším. Na chodbě. Ne, to je Lautaro, stane 20krát za noc a jde na záchod. Ne, počkej, lásko, někdo tam určitě šel. Já nic neslyším. To se ti jenom zdálo. A co ta psycholožka? A Čavalova? Třeba nás poslouchá. Ne. Ty zdi přece nejsou z papíru a navíc její pokoj je až na druhé straně chodby, vzadu v rohu. Tak pojď, dej mi pusu. Mám pocit, že se na mě dívá. Nemůžu. Já nemůžu. Dobře. Když nemůžeš, fakt nejde. Tak nemůžeš. Dobře. Ty se zlobíš? Ne, proč? Chápu to. Jo? Jak chceš. Promiň. No jasně. Když je řeč o Ačavalové, měl bych s ní zítra ráno projednat plat. Kolik jí chceš dát? Nevím, myslel jsem tak 10 až 15 tisíc. Tolik? Ano, Ačavalová je přece nejlepší v oboru. Možná, já těmhle věcem moc nerozumím, vždyť víš. Odvez mě domů a dokončíme to. Vážně? Tak pojď, jdeme. A pospěš si. Honem. No, tak co je, proč to nefunguje? Do sakra, počkej, přestaň, znervozňuješ mě, přestaň, jenže z toho je. Moment, uklidni se. Tady centrála. Žádám o povolení pokračovat v akci hledání odsouzené, která uprchla hlídce. To je ono, ale teď mluví o ní, to je ona. Nemůžeš teda trochu víc nahlas, hele. Počkej. Ne. Dobře, počkej, Přidej. Uklidni se. Zvedněte to, no tak. Co tam dělaj, Santi, kde jste? Hned je najdu, počkej tu. Tam jsem ty klíče dal. Ty! Co? Kde jsi byl? Kde bych byl? Chvíli jsme poslouchali policejní vysílačku, jak si tam spolu povídali. No, budou ji hledat dál, zase nasadí psy a helikoptéry, budou kontrolovat na ulicích, jako by Kačoru odsoudili k smrti a utekla jim z elektrického křesla. Chudinka Kačora, to je hrůza. Vidíte, ta holka by neublížila ani kuřeti. Kéž by to došlo i soudci, ale ten myslí, že to byla ona a my nemůžeme nic dělat, jenom čekat a držet palce, víš? Musíš se najíst. Vždyť si ještě nic nejedl. Ano, jistě, nic. Ne. Francisco, prosím tě, budeš nemocnej. Co pak nevíš, že tě teď Kačora potřebuje silnýho, slyšíš? Ty musíš něco sníst. A navíc mě bolí, když tě vidím tak zničenýho, tak vyřízenýho. Ty jsi byl vždycky takovej statečný chlap. Dobrý den. Ahoj. Tak jak se máte, Francisco? Dobrý den, Silvano. Jdeš pozdě. Co pak se stalo? Ale nic, autobus měl zpoždění, doprava je fakt hrozná. No to jistě. A když chodíš takhle oblečená do práce? Co je, tobě se tohle nelíbí? Co se mi nelíbí? Ty jsi nevšimla, že se tu odehrálo drama? Co pak ty nevíš, co se přihodilo Kačoře? Holko, prosím tě, mohla bys mít trochu ohledu. Prosím tě, Eleno, není to přece tak strašný. To já znám daleko horší věci. Daleko horší? A čím jsi přilepila ty kaloty, že ti jsou tak fest? Tak běž, běž. Rusi! Co je? Už máš ten koláč? Jo, za minutku bude. Fajn. Už vím, co teď uděláš. Co? Hezky spapáš kousek koláče, dokud je teplej a hezky čerstvej. Ne. No tak nechtě mě rozčilit, musíš něco. Francisco, Elena má pravdu, musíte pořádně jíst. Ale... Hezký dobrý den. Ahoj, Katarina. Ahoj. Jak je? Už víte něco o Kačoře? Ne, nic novýho, je to hrůza. Jo, včera večer přišel k nám do kaple Hermán. Je zničený. No to je přece jasný. Konec konců je to jeho holka. Co tě sem přivedlo, Katalíno? Popravdě, Francisco. Nemáš náhodou nějaké jídlo, které bys mi mohl dát sebou domů?
Víš, cokoliv, už nemám ani rýži. Jistě, tady máš. Vem si tohle. Vem si ten koláč. Ne, no, ale no. Počkej, tohle to máš přece ale na prodej. Ale ne, jen si to, vždy to nic není. Ještě ti něco přinesu ze zadu. Moc vem děkuji. Si to. On ti to jistě Bůh oplatí. No, když nemůžu pomoct své dceři, pomůžu aspoň tobě. Torero, co se to skrývá pod tím tvým sombrérem? Co to vidí hvězdy ze španělského nebe? Řekni, řekni, no, jenom se nestyd. Ty státeční hrdinu našich karen. Proč mi nedopřeješ chvíli klidu? Nedělej, že zpíváš a navždycky. Ale ty mlč. Co to říkáš? Čičilo Pičotello je přece tak fantastický chlap a zpívá italsky jako Modugno Domingo. Ano, Pavarotti, Caruso. Caruso, tak se jmenoval Afantetti Isolini. A ty tu viješ jako ten hava. Tak já viju jako pes? No to myslíš vážně? Ale budu se chovat slušně, protože si dáma v letech. Co si to teď řekl? Už nic, a mlčím. Bene, bene, bene. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, Rosario. To je slyšná Rosario? Pičotello. Pičotello Čičilo k službám. To je Čičilo. Je to můj krajan z Neapole. Pracuje tady jako šofér. Si, si. Přejete si něco tady z kuchyně? Espresso nebo špagetky nebo něco? O co jde? Co to tu motá? Přišla jsem Lautárovi pro snídaně. Hrozně ho totiž bolí hlava. No, chudinka, ten chlapec je tak křehký. Já to hned připravím. Ten šicí stroj. Viděla jsem ho dole ve sklepě. Moc děkuji. Za moc nic. Krát děkuji. No tak, přestaň, signorinu, svlíkat pohledem, nebo se nám nachladí, nemravo. Nic nedělá, nic nedělá. Co pak se mě to půrka nedělá. Dobré ráno, slečno Ačevalová. Dobré ráno, pane Bruno Moravio. Tohle je pro bratra? Jo, víte, že ho hrozně bolí hlava? Ano, vím, ty bolesti už má dlouho. Ale žádný neurolog zatím nezjistil příčinu. Je to asi něco psychosomatického. Právě jsem mu dala prášky na tu psychosomatici. Jo? No, tak řekněte prosím vás tetě Bernardě, aby ho odvezla k lékaři. Jak chcete, já to vyřídím. Dobře. A víte, nemám moc času, ale zajímá mě, jaký si představujete plat. Ano, jistě, včera jsem o tom přemýšlela a počítala. Mm-hmm. A tak si myslím, že by to mohlo být něco tak kolem, asi tak přibližně. Tak bych proč mi neřeknete přímo, kolik byste chtěla a je to? Tak 12 tisíc. Vám se to zdá moc? Ne, já souhlasím. No tak dobře, jo, no když jsem si to včera všechno spočítala, říkala jsem si, že cena je někde mezi 10 až 15 tisíci, tak jsem si řekla něco mezi. Slevila jsem vám 3 tisíce jako spropitné, my v Uruguay dáváme každému spropitné, věděl jste to? Já spěchám do kanceláře, ale počkejte, chci vám ještě něco, omluvte mě, ano, okamžik. Ahoj, Bruno. Ahoj, co je? Co je? Všechno. Jsem tady, abych si zachránil život. Je to hrůza. Uklidni se a pověz mi, co se stalo. Uklidnit? Jak můžu být klidný? Poslouchej, já ti to tady hned řeknu. Dělníci se naštvali, protože dostali ty obálky s vyhazovem z továrny. To se stalo. Co? Přesně tak. Slyšíš dobře? Už hodinu jsme nevyrobili jedinou nudli. Co nudli? Ani raviolku. A co raviolku? Zkrátka vůbec. Anděl. Ten andělský pohled. Dělníci mě zabili a já se asi ocitl v nebi. Ono, fajn, Hermáne, fajn, fakt fajn. Výborně. Jen ještě něco. Příště to bude silnější. A ty se musíš soustředit, při natáčení to pojedeme jenom jednou. Dneska to zabalíme. Popravdě jsem trochu mimo, nezlob se. Myslíš na kačaru, dobře, tak balíme, pojď. Nic jsem neudělal a ona je... Ne, jak to nic? Nahrál si jí televizní vzkaz, aby to vzdal. No jo, právě. Myslíš si, že když jí hledají psi a helikoptéry, tak bude sedět a koukat se na televizi? Těžko. Zatím čau. A kam chceš jít? Zavři to, dohledat kačoru. Vždyť nemáš tušení. A co? Pojedu to tam na motorce, okouknou, třeba budu mít štěstí. Dej bacha! Hele, všude jsou Poldové, ať pak nemáš nějaký malér. Ještě tě bolí ta hlava? Jo. Ty chudáčku. Měj trpělivost, uvidíme, jestli ten aspirin zabere.
A změříš mi teplotu? Hm? Kde je teploměr? Ne, ne, teploměrem ne, jen rukou. No jo, klidně. Tak mi ukaž tělo. Poslyš, teplotu nemáš, ne. Fajn. Onem najez se, nebo ti to všechno sním. Maminka. Co pak je s maminkou? No, víš, maminka mi vždycky měřila teplotu, jen rukou. Dobrý den. Už máš zase ty bolesti, Lautaro? Jen trochu. Dobře, jistě to bude jako vždycky. Ale odvezu tě do sanatoria za naším doktorem, aby tě vzal na tu magnetickou rezonanci. Ne, ne, to je to, ne. Lautaro, neodmlouvej. Dobře, ale Rosario tam pojede se mnou. Ne. Ne. Já myslím, že to není nutné. No jistě, nutné to není. Ale doprovod dětí přece patří k vaší práci. Ale když nechcete, prosím, nemusíte jet. Rosario, prosím tě. Ale to bych asi musela vyjít na ulici. No to jistě, jak byste tam jela, to je ale otázka. Copak, něco vám brání vyjít na ulici? Ne. Dobře, tak za 5 minut vás budu čekat dole. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Jedu za tebou. Opravdu? A proč? Chci, aby si jela se mnou. No jasně, klidně pojedu a kam? Hledat kačoru. Hledat kačoru? Vždyť nevíme, kde ji máme hledat. Víme to. A kam chceš jet? Máš nějaký nápad? Pojedeme k místu té nehody, je to kousek, musím přece udělat aspoň něco. Dobře, tak já tě doprovodím. Ale nemáš fotku kačory? Já jich mám spoustu od dětství až do téhle doby. Musí být z poslední doby, chci ukazovat lidem, musí tam být k poznání. Dobře, tak se stavíme u mě doma. Jedeme? Jasně, jedeme. Je to tak těžké obléct si svetr? Ukaž mi ruce. Permeso, signor. Auto je připraveno venku. Jedeme do nemocnice. Ne, ne, vy do žádné nemocnice nepojedete, protože jedeme mým vozem. No bene, tak já můžu řídit vaše makina. Chcete jet svým autem a mě to nevadí, podřídím se. Ne, já pojedu svým autem. A když říkám, že pojedu svým autem, tak si ho taky chci řídit sama. Signoro, se vší úctou, řídit jsem ale já. Víte, já vaše služby nechci, už jste mi rozuměl? No, tak prosím, odejděte. Bene, signore. Čarodějnice. Co prosím? Nic, jen si tak broukám. Torero, co se to skrývá pod tím tvým sombrérem? Co to vidí hvězdy ze Španělského? Kde se ta Ačavalová tak courá, proboha? To nevím, asi se maluje. Maluje se? Vždyť jedeme do nemocnice, ne na večírek. Už jsem hotová. Jdeme? Rozumíš, Lautaro? No nepracují, tak jsou to zločinci, chápeš? A jsou tak drzí, že klidně zastaví výrobu, aby nebyl nikdo propuštěn. Na takovou věc přece nemá nikdo z nich žádné právo. Tady jsme v moderní Argentíně a oni jsou blázni. Jak vlastně můžou mít takovou drzost? Poslyš, kdyby bylo po mém, tak bych je vyhodila všechny. Je přece tolik lidí, kteří hledají práci. A oni si klidně zastaví práci a nechtějí dělat. Ha, ale chybí lidé, kteří by jim slušně zaplatili. Prosím. Ne, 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 neříkám to kvůli vám, mě platí celkem dobře, jenže já... Podívejte se, tak za prvé, já nemluvím s vámi, jo? Za druhé, jsem mluvila se svým synovcem, a? A v Uruguayi je to možná tak, jak říkáte, ale tady je to jiné. Totiž vládnou skorumpované syndikáty a političtí demagogové, kteří se těm ničemu pořád lísají a my nemáme nikde žádné zastání. Nevím, jak je to možné, že se tady všichni vždycky postaví proti nám. Oni jsou vždycky proti nám a přitom jsme to my, kdo tady dává v šanc svůj kapitál. Nás nikdo nechrání, neboť jak jinak si mám tohle vysvětlit? Ha? Ta chátra si dovolí sáhnout na náš majetek a policie nic nedělá. Hele, něco se tam děje. Ale, vidíš, co je to tam? Zastavují auta. Cože? Co? Jo. To
to nám chybělo. Ne, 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 paní, zastavte. Dejte zpátečku a jedeme honem zpátky. Ne, nechte mě, já si tu můžu dělat ne, to, co ne, ne, chci. Rychle se vrátíme. Ne, nechte mě a nekřičte. Ne, máme na spěch. Jaký pak spěch, pro boha? Zachovejte klid, prosím vás. Dobrý den, paní. Děláme rutinní prohlídky. Ukažte mi řidičský průkaz a doklady odvozu. Okamžik, strážníku. Počkejte malinkou chviličku. Promiňte, slečno. Je vám něco? Já chci jen strašně umřít.